A vždycky, když jsem zdrhal, když jsem se něco udělat, něco pro ty noviny, tak jsem utěkal na záchod. To jsem vždycky, jako musel jsem zmiznout z toho pracoviště. Všechny videa, které já točím, si myslím, že mají hodnotu a to potom musí zhodnotit někdo, až nebudu žít, tak potom tam někdo řekne, tak ten blbý byl bohácen. Všechny regiony na Slovácku jsou krásné. Letěly tanky a to jsme byli úplně vyvalení, jako malí kluci jsme byli vyvalení. Já si myslím, že politika patří do života běžného občana, měl by se zajímat o to, co se děje v tom státě. Ahoj a dobrý den, moje jméno je Marie Hozdecká a vítám vás u dalšího dílu podcastu Folklor a City. Mým hostem je milovník folkloru, ale hlavně známý youtuber s téměř 20 000 odběrateli, ale také zpěvák, tanečník, sportovec, politický komentátor a cestovatel. Ano, není to nikdo jiný než Tonda Vrba. Vítám tě u nás. Vítaj, Maruško, vítaj. Já jsem přemýšlela, jestli do toho výčtu mám v úvodu říct i to, že jsi horňák, protože ty se netajíš tím, že ses narodil jinde. Tak jak to vlastně máš s tím horňáckem? No tak Horňácko, to je můj kraj, není to rodiště, pochopitelně, protože jsem se narodil v Ivančicách u Brna, jak pan Menšík. No a maminka byla horňáčka, veličanka, no a tatínek bydlel tam v Horních Bojanovicách, no a potom si našel práci v Oslavanech, no a tam jsme bydleli do 7 roků mojich. No a potom mám takovou zajímavost, to tady také můžu prozradit, jsem katolík a mám dvoje jako primáni, mám dva takové listy. Jeden je z Oslavan a druhý je z Velké nad Veličkou. To už jsem se nestačil mamky zeptat, bohužel, jak jsem k tomu dostal. A pamatuješ si to? Já si to pamatuju, mám to doma, ale jako mamka mě to už potom, už jsem to nestačil nějak vyšetřit v uvozovkách. Ale je to takové milé, pěkné. A bereš to jako výhodu, že se narodil jinde, nebo že jsi takový všude zdejší, nebo naopak jako se hrdě hlásíš k tomu horňácku? Tak to víš, že jsou patriot horňácký, především, ale někdo mě to někdy vytkne, nějací ty, jako víš, úplně ty ortodoxní horňáci řeknou, co ty tady něco chceš být horňákem, když nejsi horňák, ale já si myslím, že tím horňákem jsou, protože někdy dokážou skutečně víc udělat, jak ten horňák, který tam žije. No a mám takovou slabost, protože snažím se být dokumentaristů amatérským, no a jezdím po Slovácku, to znamená, že propaguju i jinší regiony, což si jako myslím, že to je dobré. No někdy mě to také vytknu, že proč se věnuješ tomu kiosku nebo podluží, když jsi horňák. Ale jako já říkám, víš co, pojď někdy se mnou se podívat na ten jinší region a poznáte, že to tam je také dobré a možná ještě lepší na tom Horňácku. A už mám zle. Už je to špatné. Jo? Takže to někdy si právě o tento Horňácku myslím, že oni si myslí, že jsme nejlepší, ale no, nechci to říkat, ale už to řeknu. Myslím si, že ty regiony, kde by poznali, jak jsem to poznal já, hody nebo různé akce, které oni organizují, jsou také nádherné. Mají svoje kůzlo, ale říkám to, když jsou teda na Slovácku, na Moravě, v České republice, že všechny regiony na Slovácku jsou krásné, úžasné. Ale musíte si, Maruško, procestovat a ty určitě, jakožto také ráda cestuješ si od fochu prakticky, taky tě to zajímá ten folklor, tak to je můžeš jen kývat hlavu, ale můžeš to říct, že mám pravdu v této věci. Určitě, já se o to taky snažím, ale ty jsi to teda nakousl, že jsi dokumentarista, ale ty jsi původně zámečník a svářeč, nemýlím-li se, tak jak ses k tomu vlastně dostal od nějakého psaní článku až k vlastnímu YouTube kanálu? No tak já se za to nestydím, že jsem také dělnická třída, protože to je také taková rarita. Ale vždycky, když učil jsem se pro kordárnu, největší podnik na Horňácku, no, měl jsem trošku problém se zdravím, když jsem byl malý kluk, tak jsem měl atopický ekzém a měl jsem problémy vybrat zaměstnání, tak nakonec jsem skončil opravář čerpadel v Sigmě Lutín, to je na Lomoucku, ale mě to skutečně nebavilo. To říkám natvrdo, mě tato práce ani já nevím, jak to čerpadlo, vím, že to jde doprava, se točí, ale jinší věci moc nemám. No a pak jsem se dostal
na zámečníka, no a v té době už jsem měl, to bylo po té vojně, už jsem měl zájem o to dění, takové to ždárání, takové ty moje první takové záblesky být takovým novinárem, regionálním. To není jako, že nemá školu, nemám, ale snažil jsem se. To znamená, že když jsem udělal můj první takový článeček, to byla známá nejen folklorem, tam byli ještě atleti, sportovci, že pohár Českého rozhlasu, Československého rozhlasu jsme vyhrávali veličani. Tam jezdili vrcholoví sportovci, atleti. Já jsem udělal článek, že Velká nad Výšku vyhrála pohár rozhlasu vesnických škol a poslal jsem to jen ze Strandy do Rudého Práva. A mě to tam vyšlo a já jsem byl hrdý, že celá republika věděla, kde je Velká nad Výšku. A toto je ta moja také celoživotní práce propagovat, jako když tam žiju v to velké, tak se snažím propagovat pochopitelně. Velká, musíme ty dědiny, teďka zase odskočím, musíme ty dědiny, kde se něco je, tak ji musíme propagovat. A pak to šlo do zemědělských novin, pak jsem byl vyhlášený dokonce. To ještě byl týdeník Slovácko, to byl komunistický list a dostal jsem dokonce od okresního výboru KSČ, abych to nepoplancal. Tak jsem dostal nějaký diplomát to doma na stěně, že dobrý novinář jako regionální nebo něco. Tak to bylo pěkné, ale zdůrazňuji, nebylo to díky politice. Jo? Hlavně kultura a sport, to mě vždycky zajímalo. Takže to nebyl vždycky jenom folklor? Ne, nebyl. Ale byl to ten sport. Já jsem dělal také atletiku, že běhával jsem a teďka mám umělé kolena, teda druhé mě čeká. Takže o tom by se dalo také dlouho vykládat, o sportu. Ale nakonec teda jsem se stal zámečníkem. A vždycky, když jsem zdrhal, když jsem se něco udělat, něco pro ty noviny, tak jsem utěkal na záchod. A to jsem vždycky, jako musel jsem zmiznout z toho pracoviště, abych mohl něco vytvorit, protože mě to furt chcel jsem být tím novinářem. No. A potom to dopadlo tak, že jsem v Kordárně měl nějaký exces, a nebudu to vykládat o tom, jako že jsem tam něco měl takový menší průser. No tak jsem z Kordárny odešel, protože já už jsem se cítil potom v 90. rokoch, že bych měl na to víc, než být někde nějakým zámečníkem v Kordárně. Tak jsem se dostal jako svářič ze státní zkoušku do Blánska, kde jsme projezdili tady řeky Vltavy, Moravy a byl jsem i v Německu jako svářič. A to už jsem zjistil, že mám dokonce pevnou ruku, protože ta ruka se ti nesmí trást, když držíš kameru, že? A pak jsem to používal, říkám, já mám teď přece výhodu, státní svářič a ruky pevné, no tak jsem potom si vzal nějaké kamery a už jsem to začal dokumentovat na kamery a snažím se to dělat tak, jak jsem to začínal a potom mě to začaly vznikat ty videa, které jsem dával na YouTube, že tam mám teda skoro těch 20 000 a skoro tolik diváků, to mě také těší hodně, protože to také ukazuje to, proč je to zájem o to. Akorát mám nevýhodu v tom, že nejsou milionár, Maruško. Protože ty mladí youtubeři, kteří to dělají, tam dávají skutečně takové blbosti a lidi to jako žerou. Ale zase mám dobrý pocit v tom, že já když umru, tak tam budu mít věci, které jsou právě kolem toho folkloru. To znamená, že nejen programy nějaké, ale mám tam i rozhovory se starýma lidma, což mě dvojnásob těší, protože já se pohybuju hodně mezi lidma a ty to starý mě fascinují. Můžu ti říct jeden příklad, který jsem zažil ve Vácenovicách, je to, myslím, tak už tady 20 roků, kde jsem tam u manželů Novákových měli nějaké výročí, nějaké už vysoké. Jaké je to vysoké? Teďka strýc umřel, měl 100 roků. Jako nějakou zlatou svatbu nebo něco ještě takového. Možná víš, nějaká taková to. Tak jsem si s nima vykládal tam, došel jsem samozřejmě jim poprát. No a teďka jsem skončil ten rozhovor a poprosil jsem jich. Vy se máte tak rádi, tak nádherně rádi, oni se drželi za ruky. A že si dáte přede mnou na tu kameru tu pusu. A oni si dali pusu. Toto byl ten největší, jsou teďka dojatý, nejsilnější jako pocit, který jsem natočil v takovéto společnosti starších lidí. Jo. A pak jsem si v duchu říkal, a pak jsem to řekl i nahlas, že toto by měla vysílat veřejnoprávní televize, takovéto porady, kde si s těma starýma lidma vykládáte, vám zaspívají, pozvat si tam z jednoho regionu, to nějaký pár takovýto z druhého regionu a udělat sezení a
to by měl být hlavně takový námět můj, který se snažím někde, možná to bude nevím kdy, ale mohlo by to být, no, takové to setkávání se starýma lidma. No a máš ještě nějaké takové zážitky, na které vzpomínáš, které jsi natočil? Krom tady toho. No, těch zážitků mám ještě například z Miločic. Jeden takový, kdy tam byla vinařská akce, no a zavolali mě do sklepa, to byl zpěvák, už také nežije, už je neboštík, a měl 3 syny. A říká, že Tondo, pojď nám to natočit a já jim teďka tady budu dávat, jako komu dám majetky. To bylo silné, to bylo hodně silné. A říká, ty dostaneš to, já jsem to točil na tu kameru. No a po pár rokoch jsem dostala zprávu, že 10 bych jim mohl dát ten záznam tím silou. Ale bohužel, jako já těch záznamů mám tolik, dokonce mě nabízeli nějakou 1,50 Kč, jako tam se nedá. Já bych jim to klidně dal, ale já ty záznamy, které udělám, tak oni jsou většinou surové, které dávám na YouTube. To je také takové, chci teda vzkázat tým mojim divákům, že tam většinou se objevují surové záběry, které dávám rychlo. Ale pokud to dělám pro někoho, mě řekne, že to chce mě zestříhané, tak na to mám stříhačku. Je to moja dcera, Martinka, která to umí. Já skutečně bych to nechtěl ještě stříhat. Já jsem rád, že to dám rychlo na ten YouTube nebo na ty Facebooky, a ty fotky, já ještě i fotím u toho zrovna. No a teďka teda samozřejmě říkám, hoši, to už je problém. To už teďka nenajdu, protože já ty záznamy vozím do Hradiště, kde mám nejmenovanou firmu, která mě to tam všechno ukládá. A to jsou velké data. Navíc teda já nejsem doktor Pavel Popelka, etnograf, který to má všechno pečlivě udělané. Já jsem skutečně na tyto věci neporádný. To znamená, já dojedu dneska z akce například tady například o tobě tady z Brna, no a natočím a hned, než jdu spát, tak to tam dám, to se tam natáhne, no a potom už to pušťám to bokem, jo, ale nemažu to. Mám disky, těch disků je také hromadou a také to naštve, když ten disk některý potom jako selže, to se mně také stalo, ale to je potom už, já nevím, no to je to nepříjemné, pro mě je to hodně nepříjemné a potom to někomu vysvětlovat, že to se stalo a to je ta technika. Ty totiž jezdíš třeba i na pohřby, natáčíš různé takové akce, tak podle čeho si je vybíráš? Víš, já mám takový čmuch. Já se snažím jako čmuch a samozřejmě u toho pohřbu to není jako, že bych měl čmuch, no ale také někdo si říká, proč ten Tonda nebo nějaký bulvár, že tady létá s kamerou nebo nějak. Já když tam jedu na ten pohřeb, tak já se vždycky snažím zkomunikovat s rodinou, což jako by si nedovolil někde natáčet nebo fotit. A navíc, když ten člověk je veřejná osoba, to znamená, že teďka jsem byl na pohřebě naposledy na Velihradě v Bazilice, kde umřel můj kamarád, bratr, my říkáme kamarádům, bratrom silným, jako vodovka bratr, Jurka Rohel. No tak šel jsem k té truhle a mě bylo blbé z té manželce, té Mirce, že prosím tě, Mirko, já tady budu něco točit nebo něco. Jo? Ale stejně už jsem si hledal tu pozici, kde jsem se natočit, mě zajímají ty kázání, nebo ten Braťa Rychlík, jak tam mluvil, nebo Tomáš Ježek, jako ty řeči, to má velkou hodnotu. A jináč, jako samozřejmě já nejdu s kamerou, nenarušuju ten proces, to smuteční shromáždění a také teda ještě mě zajímá muzika. Ta muzika také má silné pro mě takové kůzlo. Možná někdo si řekne, že jsou blázen, ale dokonce vyhledávám dechovou hudbu, která má minutové, nebo přes minutu nějaké takové ty pohřební pěsničky, a které jsou nádherné. Já vždycky říkám, že kdybych umřel, tak mě viditelně to je normálně, já se zlobit nebudu, protože na nikdo tak netočí. No a když mě točíš teďka ty, tak tady mám první takový veliký rozhovor, který ti poskytuju. Jako já většinou nemám čas se sám někde bezpad natáčet, protože furt se snažím natáčet druhé. No a k těm akcím, které se vybírá, které si hledám, tak to je také na tom, chci vidět velikou akci, chci vidět menší akci. Teďka byla ta Ladná Hody a teďka jsou Dolní Bojanovice. To je také veliká akce, takže rád bych se tam také ukázal, i když ty hody už mám natočené.
Ale ty starci se mění, ten folklor může zůstávat, ale ty lidi se mění. To znamená, že jak máme každý den někdo si říká, že každý den stejný den není. On je každý den druhý. Za to furt máme. Tak to nějak dělám já. No. A když někdo pozve, tak někdo pozve, já mu poděkuju, řeknu, že chci na cesták něco a nejhorší je na tom, když to je trošku daleko, nemůžu na kole. Já jezdím teda rád na kole, využívám ty možnosti, že abych ušetřil tomu podavatelovi, ale také to říkám, není to o těch penězích. Já to dělám skutečně, promiň to slovo, možná se vám to nebude líbit, dělám to z lásky, dělám to s tím srdíčkem. A to je také někdy rozdíl mezi těma kameramanama, které já vidím, který se snaží také natáčet ten folklor, který tam doběhnou. To jsou takový ty, jak bych jim řekl, takový ty mladí dravci, který tam létají a jo, nevím. Já jako zpravodajství, to jsem se také pokoušel dělat v jednu dobu zpravodajství. Je to dobré, ale není to ono. To znamená, že vždycky od začátku akce až do konce akce. To mě vždycky jako baví. No a ten materiál, který tam je, tak potom si to vybere někdo, kdo co chce. A vždycky to má tu hodnotu, než tam doběhneš s kamerou na začátek, uděláš si 5 minut a poděkuješ a odletíš. Nejpěknější záběry jsou vždycky v závěru akce. Máš nějaký přehled, jaké tvoje videa jsou nejoblíbenější na tom tvém kanále, nebo co ty lidi nejvíc baví? No, abych ti řekl, oni jsou ty statistiky tam úžasné, jo. Tam máš jako všechno perfektně, s kama je to, ty lidi se děvou, jaký je věkový průměr, no, ale já to moc jako nesleduju. Nejsou na to nějaký takový, že bych u toho potom seděl a špekuloval, které je nejlepší, nebo tak. Všechny videa, které já točím, si myslím, že mají hodnotu a to potom musí zhodnotit někdo, až nebudu žít, tak potom tam někde řekne, tak ten vrba byl blázen, jak se to mě říká. Ale já to skutečně, beru, že jsou blázen, protože kdyby jsme nebyli, Maruško, blázni, tak to nemůžeme dělat. Rozumíš to? A ještě musíš mít podporu. Ta podpora vždycky je důležitá v tom druhém partnerovi. To znamená, já mám ženu Danu, kterou když jsem si bral před 40 rokama, to říkám hrdě, je to 40 roků, je se mnou vydržela, tak se mi to řekl, víš, koho si bereš? A já řekl, že vím. No a děkuju jí, že to ještě furt můžu dělat a že jsou takový, jaký jsou. A furt budu stejný. Já se neměním. Jak teda vypadá takový běžný týden blázna Tondy Vrby? Blázna, to musí říkat po-orjánsky. Blázna. Já se snažím teda, promiňte, moji diváci nebo Maruškoty, já se snažím trošku v té horňáštině vykládat, ale ona to někdy asi to tam jako kazím tím, že je to vrbovská horňáština. Já se snažím vykládat, ať jsou v Praze nebo nevím kde, a i na tom Facebooku psat horňánsky, protože si myslím, že takto můžeme udržovat to regionální, ty naše regionální řeči. Takže se vám omluvám, kdo mě nerozumí, tak je to trošku jak anglicky, my tam říkáme to wa, tak to tam trošku je. No a jsme ještě nám trošku konkurují podlužáci z Lanžhota, tam to také to wa, je tam hodně čut. Takže tady k tomuto vyrekl, ale ty... Jak vypadá tvůj týden? No jako den důchodce. Den nebo týden? Důchodce. No tak já vždycky makám, pátek, sobota, neděle se snažím. Teďka jsou důchodě, takže na potom přemýšlám, kam pátek, sobota, neděle odletím. Víš, takže to skončí neděle a vždycky to pondělí je takové pro mě volnější. Jo. Ale samozřejmě užívám si to, že žiju, a že ten důchod snad teda ještě dlouho budu, to už záleží na tom vrchu, kde budu, ale i když mám zdravotní problémy, k tomu se také můžu vyjádřit, někdy můžu. Můžeš. Někdy jako přiznám se, že mám rád trošku slivovicu, ale to jako horňák správný chlap by mě každý mít rád. A já to řeším tady tímto, že někdy si teda líznu, že skutečně někdy si líznu, ale je to tím, že to jsem si vzal mou ženu, tak mě bolí 40 roků bruch. A to si pamatuju, že jak byla svíca od té doby, mě skutečně bolí ten bruch. A já už jsem pojezdil v doktoru, v Olomouci, v Praze,
v Ostravě, nevím, a dal jsem Goralek a všeho možného, aby mě vyšetřili. A furt se jim to nepodarilo a teďka před 3 rokama mě zebrali žlučník a mě to bolí zas, tak si říkám, už na ně kašlu, ale já to praktikuju tímto, že si trošku někdy dám té slivovičky nebo toho vína a chytnu jako takovou náladu a zapomenu na bolest. Jo? Ale vysvětluji to, Maruško, potom někomu, jakože jsou trošku lízlí, rozumíš tomu, ale mě to skutečně dělá dobré, ale já mám ještě výhodu v tom, že když jsou líznutý, to slovo líznutý je trošku pod alkoholem, tak jsou veselí, nejsou ještě možná víc veselější, než jsou známí, ale nejsou agresivní, nejsou člověk, který by vyvolával nějaké konflikty nebo nějak takto. No, takže už jsem se přiznal k tomu alkoholu, to je taková moja nerest, ale je to teďka už jak stárnu, tak je to všechno se to mění, jsou opatrnější, ale to tempo zatím držím. To znamená, že za chvilku 70, no ale držím se. No. Ty krom toho, že natáčíš, tak pokud vím, jsi taky docela aktivní organizátor nějakých akcí, tak jak to je? A některé podle mě už mají i docela dlouhou tradici z těch akcí, není to tak? Je to tak samozřejmě se angažuju v horňánských slavnostech, to se snažím také jako autor programů, ale když jsou ten horňák, tak jsem se snažil udělat různé akce na tom Horňánsku. To znamená, vymyslel jsem setkávání harmonikárů na Suchově, které teďka organizuju v Kuželově. Pak to bylo Košto krále slovácké klobásky, který byl také v centru ve Velké nad Veličkou, ale to všechno záleží potom, jako jak ta obec se spolupracovat. To znamená, že pak jsem to přestěhoval do jinších míst, ten košt o krále slovácké klobásky, no a potom jsem měl ještě v Javorníku, javornické zpívání, to je krásná folklorní akce. Běh Filipovským údolím, to už má, myslím, také 36 ročníků, to má za sebou, to je jeden z nejstarších akcí, které jsem organizoval. Horňánská 25, no byla slovácká 25, a běhalo se to do Strážnice z Velké, ale pak se to změnilo, tak si říkám, proč by to měla být slovácká 25, dáme název Horňánská, také Horňánská 25, když se to běhá po horňánských obcách. No a pak tam bylo setkání lidových výpravěčů, to bylo Vaška Mlínka, tak jsme to dělali také ve Velké. Nakonec jsem to zakotvil jsem to nakonec v Louce, takže v každé té dědince jsem se snažil něco organizovat. A trvají doteď? Trvají doteď. No jedna je tam trošku mě to kleslo to na Nové Lhotě, když jsem tam organizoval vánoční zpívání, předvánoční zpívání. Ono je to přece jen daleko, je to nejvyšší místo Horňánska a tam se těžko dostává, když je hromadu sněhu, tak tam se skutečně špatně vyjede na tu Novou Lhotu. No a furt mám nějaké v sobě nápady, jak například zpěváček Slovácka, že to jsem začal s Ústavem lidové kultury, to už má také několik roků. On byl zpěváček, pak to trošku zaniklo a já jsem ho trošku obnovil. No a potom jsme to dopadlo takto, že vznikli 2 zpěváčci, jeden je Děti a píseň Slovácka, a pak je zpěváček Slovácka. Já jsem tam trošku se nepohodil s vedením Ústavu lidové kultury ve Strážnici, protože oni tam začali prosazovat věc, kterou jako já moc nemusím, že 10 bude první zpěváčku, 10 bude druhý zpěváčku a 10 bude třetí zpěváčku. Já si myslím, že to není možné, to je každý, vždycky musí být jeden, druhý a třetí. To si vzpomínám na slavnou větu, co mě řekl Janíček Pavlíku, teďka už je veliký, šohaj. A říká, Tondo, snad si nemyslíš, že já budu mít vedle sebe 9 zpěváčků. Říkám, Janíčku, moje soutěži, kterou organizuješ já, budeš ty akorát nejlepší. Nebo samozřejmě podle toho, jak to ta porota potom určí, tak ta soutěž potom rozdělila, no oni dělají svoju, já si dělám svoju a snažím se to, aby to mělo také určitou úroveň. Mám tam odborníky ve zpěvu, i muzikanty, no a těch zpěváčků si vybírám samozřejmě po dohodě s těma regionálníma kolama. To znamená, furt to zůstává tak, jak to bývalo v minulosti. Máš teď třeba v hlavě ještě nějakou akci, kterou bys chtěl, nebo takhle to stačí? Víš, co by to bylo? Víš, by bylo akcí, co já bych chtěl oživit, jak jsme šli do Rakus. To jsme šli do Rakus, partia bratra ještě pan doktor Popelka, Pavel, Vladimír Merta,
Luboš Zelinger, Jarek Slováku Neboštík a to byla tak Franta Chovanec Neboštík, to byla taková pěkná výprava. My jsme byli vždycky takový, jak bych to řekl, takový nenormální, který se vydali na různé akce, jak jsme šli například do Rakous, pěšky, bosky z Malé Vrbky jsme vyrazili. Prvně jsme tam udělali zabíjačku v pátek, v té Malé Vrbce, no a potom jsme vyjeli s koňama, bosky, skupina do Rakous, do Poždorfu. Prednostka okresního úřadu nám dala 10 000 jako hodonin na propagaci. Jo? No, já jsem to měl říkat do rádia, to bylo, tak jsem tam hlásil, ale my jsme tam dali trošku o týden po akci. Tak jsem cigánil, už to můžu říct, tak jsem cigánil, že všechno dobré dopadlo, všechno perfektně jsme to zorganizovali a nakonec jsme teda dojeli. No a jediné, co bylo plodné, tak to bylo, že ten Pavel Popelka to napsal do té knížky, že měl zážitek, že měl psat o tom, jak ty horňáci dojeli do toho Poždorfu, ale to jsou známé úprka kreslí ty horňáků. Já jsem to chtěl právě udělat tak, aby jsme udělali tu cestu, jak ty horňáci do toho Rakouska jeli na týždň. A dojeli tam. To jsme dojeli, ale jsme tam dojeli pozdě. Já bych se ještě na chviličku vrátila k té tvé novinářské práci. Ty často říkáš, že tvým vzorem je Radek Bartoníček, vlastně novinář z aktuálně.cz, který je politický komentátor z velké části. Tak co se ti na té jeho práci líbí? A vlastně, jestli tě to inspiruje i k tomu, aby se taky komentoval politiku, nebo je to z tvé vlastní vůle? Radkovi Bartoníčkovi se rád vrátím, teda ti to vysvětlím, proč ho mám rád. Radek Bartoníček je takový můj příklad. Radek Bartoníček je šikovný novinář, že on to dělá také skutečně se srdcem. A i když by se mohl někdy mírnit, ale to už té práci patří, jako je takový jsme. Jo, když chceš něco dělat poctivo, musí být i na té druhé straně. On se nemůže, jak bych to zase... No je to prostě, když chceš být dobrým novinářem, teda to říkám i při tom focení do té kamery, když chceš mít co nejlepší záběry, musíš se někdy dostat i za tu hranu. To znamená, že já vím, že tam jsou například nějací diváci, co mají mobily nebo kamery nebo něco, ale já vždycky jdu za nimi, já se omlouvám, řeknu jim, prosím vás, kde to uvidím, ty vaše záběry. Já se omlouvám, ale já jsem tady zavolaný organizátorama, tak já si to trošku dovolím nenápadně udělat ty záběry takové, které potřebuji já. Já vím, že jich naštvu, ale zase mám jistotu, že tam mám takový jsou trošku i klidnější, když tam mám jako to povolení. Že? A k tomu Radkovi se vrátím, tak to, že ten Radek, my jsme dělali spolu slovácký rok a nějaké i v Luku, nějaké dolňánské slavnosti a mě se s ním velice dobře dělá, protože povahově jsme stejně, on je šikovnější, on je profesionál, já jsem amatér. A tak znamená, že když já držím kameru a Radek drží mikrofon, tak my jsme dvojice výborná. Jo? Takže toto obdivuju u něho a navíc ho obdivuju v té politice. V té politice je to také těžké, jo? Protože on si dělá také dost nepřátel. Jako já to znám také, že mám hodně nepřátel, když mám na Facebooku 19 000 nějakých příznivců. Jo? To znamená, že jsou docela silné médium. Ale je to takové, že si děláme někdy problémy. Já jsem byl včera s jedným politikem, kdy jsme doprovázali premiéru Fialu a já jsem se na to právě ptal. Já jsem se ptal na toho Radka, jak se vám líbí Radek Bartoníček. A on říká, že dobrý novinář, výborný, ale někdy si zbytečně u nás dělá jako zle, že on je neodbytný, že je takový, jako to opakuje nějaké věci a on chce slyšet ten názor toho politika. Oni to některý ty politici nechcou, že? No ale například Babiš se vždycky křížoval, když viděl Radka Bartoníčka, že? Protože Radek to dovedl, je takový, jak by měl vypadat novinár. No ale to víš, Maruško, že ho to mrzí, že nemůže být na Slovácku, protože on má ten folklor možná rád víc, jak tu politiku, ale ta politika ho živí. A na tom Slovácku s tím folklorem, v těch novinách, které jsou tam, ty deníky nebo různé, nebo ty rádia, jich to by tam asi nezvládne. Ona víc má děti, které chcou studovat a manželka chce být v Praze, má podmínky, tak proč ne, ale
Slyším ho někdy, když píše na těch svých stránkách, kde byli jsme spolu, že už bych chtěl být na Slovácku a chtěl bych dělat to, co by měl jako té oblasti, tomu kraju dát, protože když se podíváte na jeho stránky Slovácko dnes, nebo jak to má, tak to je úžasné. Tam je materiálu. To jako také to si zaslouží obdiv daleko větší než já. No ale zase říkám, uvidíme za pár roků, co z toho všecko bude. No my máme pár dnů do voleb a ty právě na tom svém profilu taky politiku dost často komentuješ, asi za to taky poměrně často kritizovaný. Proč si myslíš, že to lidem vadí? No, protože jsou lidi, kterých to nezajímá. A což mě trošku také mrzí. Já si myslím, že politika patří do života běžného občana. Měl by se zajímat o to, co se děje v tom státě. A dostávám tam hodně takových typů, že pane Vrba, už se na to vykašlíte, už se na to vyserete, na tu politiku. Vy se musíte věnovat folkloru. A to mě ještě víc jako naštve, protože oni nebude nikdo určovat, co mám dělat, nebo co dál, nebo jak to je přece můj. Navíc já vždycky říkám, to je můj profil a já si budu dělat, co budu chcet. A toto je právě u mě taková věc, že ne, že bych chtěl ty lidi naštvat s těma svojima nějakýma věcama. Já když tam vystupuji na těchto sociálních sítích, tak jsou slušný. Nechci být žádný vulgární, protože vím, co to je. Sociální sítě, to je teďka hodně vulgární médium a je to silné médium. Také včera jsem se ptal toho politika, já ho můžu říct, Staňa Blaha, starosta Uherského Hradiště, kandidát ODS, který je poslanec současný a chce být další volební období. A říkám, co to s ním dělá ty sociální sítě, kde s tím mu to jako pomůže nebo něco to, ale on tím žije také. Já jsem viděl, furt to ťukal na ten mobil, jak jsme byli v tom autě a furt kontroloval, takže to má nějaký dosah také na toho, ale také ho to mrzí někdy, že tam má takové nějaké urážlivé věci. Jo, takže ty sociální sítě jsou dobré, já to také hodně využívám, protože má to velký rozstřel, ale musíš s nimi umět tady také pracovat. Já tam mám 300 lidí zablokovaných. Jo? To jako já se s nimi nepáru. Když tam je něco z prostého nebo nějaká urážka, tak jako oni si musí uvědomit, že toto, co já dělám na tom mojem Facebooku, je to Antonín Vrba. Druzí mají svoje a mají tam například ten rodiny, nebo tam mají nějaké blbosti, ale já se snažím informovat různýma způsobama i o tom folkloru. To znamená, plakáty tam dávám, pozvánky tam dávám, rozhovory tam dávám. A když tam namontuju tu politiku, tak já tu politiku vždycky dávám před volbama. Já to vždycky ožívám, když jsou volby, tak já vždycky ožiju. A potom, až ty volby skončí, tak už se k tomu nevracám. To je zas taková, jako já bych chcel všechny těch mojich diváků nebo těch dalších zájemců uklidnit, že já nebudu dělat politiku dál. Já nejsem komentátor jak Radek Bartoníček, já jsem Tonda Vrba, který má ten folklor, ale zajímá se samozřejmě i o tu politiku. A jsou politicky zaměření na tu stranu, která jde k Evropě, která jde na západ, která není jako proruská. To ti řeknu také ještě můj takové to o to, proč nemám rád těch Rusů. Když jsem byl malý, tak v 68. jsem byl jako děcko, jsme si hráli ve Velísce naproti Kománku, jak je most, tak jsme byli pod mostem, no a tam projížděli tanky a to jsme byli úplně vyvaleni, jako malí kluci jsme byli vyvaleni. A teďka jsme přemýšleli, jak se dostaneme k tomu domovu. To musí jít přes celou, já bývám za kostelem, že? A tam byla ještě na náměstí cukrárna. No, tak jsme se skovali ještě do cukrárny, pak jsme to preběhli nějak. A v té cukrárně tam našli jako rodiče. Samozřejmě byli jsme vyplašeni, jsme byčali, bylo to takové silné. A potom asi za 3 nebo za 2 dny jsme jeli do Kurdějova, kde byl děda můj, tu Hustopečí. No a tam potom letali letadla, jsem si všiml, tam letali letadla, říkám, kurník, tady bude nějaká válka. Ale už jsem měl takový strach z toho Rusa. Nebo z toho. No a potom to dopadlo takto, že ta moja láska v vozovkách tam tým Rusom šla čím dál víc na vrch, protože
Například, když jsem chodil na běžkách na Javorinu, kde byly střely, jako rakety vojenské, to tam měli Rusáci nastrkané, že pak to kocám, všechno tam odpálkovali. Tak já jsem běžkama tam letal a tam mě také už rozkytl a už mě začal tam jako, já říkám, já jsem tady byl mlha, já jsem se tam dostal, byl na mě takový nepříjemný, jo? To nebylo tom jako, že by mě řekl tak jako dobré. Takže to bylo také, no a potom ten vrchol byl takový, že když jako já jsem příznivec hokeju, nebo také, když jsme prohráli s těma Rusama, tak jsem někdy za Bečau, protože jsem byl naštvaný, že to vyhrali ty Rusy a my ne. Rozumíte, to bylo také, no a teďka ten největší vrchol zas v uvozovkách je to, že to napadli tu Ukrajinu, ty Rusáci a toto jako úplně teda jsou proti tomu tvrdě i na tom Facebooku a já vím, že lidi nemají rádi a i kvůli tomu, že fandím Ukrajině, ale vždycky říkám, představte si, by ta válka došla k nám a my jsme čekali, jak nám pomáhají ty druhé státy a oni nám budou pomáhat, samozřejmě. A my teďka tam, já se stydím za některé ty občany, jak se chovají vůči té Ukrajině. Oni za to nemůžou. A já teďka toho Rusa také nemusím. No? A to je něco podobného a i s těma komunistama. Proč nebudu volit, nebo proč nemám rád komunisty? Jo, nebo to SPD, nebo to jsou všechno strany, nebo ty hnutí, které jdou proti Evropské unii a proti našemu myšlení, které jako si myslím, že kdyby jsme nebyli v Evropské unii, kdyby jsme odešli, to ani nejde, tak co by jsme byli? My nejsme teďka vůbec, to nebyli vůbec nic. Rozumíš? Takže to je nepochopitelné. A jak tak to může někdo přestoupit, jako že chce vyhrát volby v republice kravina. Já mám trošku strach, ale já věřím tomu teda, že zastanáme dohromady a ukážeme teda, že jsme na dobré cestě, aby jsme pokračovali v tom, protože také jsem si zjišťoval, že naša republika je v tom volebním období taková mezi těma evropskými státama špatná v tom, že my vydržíme prakticky jen jedna vláda 4 roky, jedno volební období, jináč se to vždycky rozbije. To je taková u nás rarita tady v Evropě, že Česká republika je taková. Takže snad měli by dostat tu šancu znovu, tady tato současná vláda, protože za 4 roky nic nemůže nikdo udělat. Ať je to i na obci, jak je starosta, to nejde. Tam musíme minimálně 8 roku, aby se ukázalo, jak to teda skutečně s náma myslí. A myslím, že to máme dobré naběhnuté a jo. Jak teda myslíš, že to dopadne? Musím věřit, že to dopadne pro nás dobré. A to si musíme prát a musíme jít hlavně všichni k volbám a hlavně teda záleží na těch mladých, jako oni všichni říkají, že to budou rozhodovat ty starý. Ale já si myslím, že by měli rozhodovat teďka ukázat tu silu ty mladí, protože ty volby jsou důležité pro ty další generace. To nedělám jako, jak tam je někdo ty důchodci, já dělám ty ankety s těma důchodcama a to někde to jsou takové odpovědi, že to je úplně, to je katastrofa. Tak já mám důchodu 19 300 korun, jo, a to řeknu otevřeně. A když budu zdravý, tak se snažím si vydělat. Nejsou člověk, který leží a čekám, až mě dá stát nějaké koruny. Také to nepochopím. Pokud je možnost u toho důchodce, tak proč ne jít do té ulice a ne tam si vydělat vrátné. Dá se, dneska je možnost. Máš přehled, když takhle jezdíš, jaká je teda na Slovácku předvolební nálada? Nebo na Horňácku? To mě ani neříkají, tam je to rudé, tam je to celé ta strana jihovýchodní Moravie, tam je to špatné na té naší straně. To se podíváš i na minulé volby, ať je to zastupitele nebo vůbec celostátně, tam, tak ten roh tam je tam takový divný. No ale zase já nevím, co tam, my jsme Velká nad Veličkou, my jsme tam anonisti, tam je to úplně, jo? Tam nemá šancu, já si nevím ani představit, kdyby tam dojel někdo premiér, nebo někdo z ODS, nebo někdo z toho Spolu udělat nějakou tu kampaň. To já vůbec neumím si to představit. No a to jdeš čím dál důle, když jdeš tomu Breslavě, tak tam to máš také to ano. Já nevím, jestli to tam má kupné, nebo jestli jim bude lepší, nevím, ale tak máme tady šikovné také na této naší straně, tam můžu jmenovat, tak já nejsou jako vázaný tím, že bych nesměl jmenovat.
Tam paní starostka Vacanovice Bačíková, to je také člověk, který je velice známý tím, že propaguje Slovácko a že je vidět práce po ní v obci. No i potom starostovi Horského Hradiště, tomu Blahovi, ten tam je 3 volební období. A teďka teda tam je vidět, že to Hradiště patří skutečně ke krásným městům a říkám, že to má nad Horodínem, nad Breslavou hodně vysoko postavené. Kultura, budování. A to je čím? To je starostu a vedení obcí. No, když to nebudeme mít, no tak já teďka, to ano, oni jen slibují, to jsou populisti. A já těch populistů nemám jich rád. Co ti třeba v české politice udělalo radost a co ti na Slovácku dělá radost? V české politice? Co mi dělá radost? Co mi dělá radost? I když je to těžké. No dělá tak radost. Radost mě dělá to, že máme dobrého prezidenta. Já mám s něho dobrý pocit, protože to je už reprezentant České republiky. Jako to není Zeman. I když už vás budu říkat, zase ten Orbán vykládá blbosti, ale je to tak. Já to vidím jako občan, jako normální občan a vidím, že, a to je také důležité, a ty státy to také vidí, že máme šikovného prezidenta. No a politika, že to takto je, že jsme to pomalu a jistě začali rozjíždět k tomu západu, no a teďka já si nevím představit, že bychom spadli zase tam, jak jsme někde zase tam na tu druhou stranu. No a to je dobré, no a navíc pochopitelně demokracie, že máme volnost, že si můžeme dělat jako prakticky, co chceme, je? Tak to můžu si říct svůj názor, to už by dávno seděl někde, tak tady na toto téma, na to politické, je? No a na Slovácku na Horňánsku mám radost, že to pokračuje, ty lidové tradice, že jich držíme a jsou tam mladí, šikovní lidi, a to je síla, která ty regiony dostává do podvědomí. A ještě taková maličkost důležitá, Maruško. Horňánsko je furt stejný region, který si myslím, že je takový svérázný, který je furt autentický. Rozumí to, když jezdím například na to podluží nebo na tu stranu k tomu Brňansku, tam já vidím, jak chodí v těch krojoch, v těch kijovských. A no, k tomu kroju se ještě vrátím. Také se mě moc nelúbí, když chodí víš, jako lidi cizí mimo region v kroju, který jim nepatří. To by tam také nemuselo být. Ale když ten kroj horňánský je tak krásný, že to hromada souborů, hromada lidí nosí a navíc teda naštěstí to mají dobré oblečené. Horší je to o těch krojů kijovských, který když vidím tam na té straně, na tom Znojemsku nebo tam k tomu Brňansku, jak se oblékají, jak to mají, jak ho znehodnocují. Když ti tam pršelo někde nahoru, oni tancovali v krojoch, to je úplně to je strašné. Takže palec hore mladým lidem se dělají ten folklor. No a teďka ještě je důležité, aby ty obce, kde se to dělá, ten folklor, aby jich podporovali, protože bez toho to nejde. Rozumíte? Já nemůžu chodit s kloboučkem. A to všechno stojí nějaké peníze. Mm-hmm. Ale zase o penězech ale je to i o penězech u tohoto. Ty jsi mi tady před tím rozhovorem, než jsme začali natáčet, řekl, proč jsi vzal tady na sebe tu košulu, kterou máš, tak řekl bys nám to úplně na závěr? No tak jasné, to je fialová košela, no a tak jsem si říkal, jaké si mám vzít oblečení senka, aby to na té kameře bylo vidět. Mám si vzít Lenku Jurečkovou s nějakým kostelíčkem nebo s nějakýma ornamentama, kterou mám velice rád, Lenku, kterou rád propaguju, nosím a říkám, teď nosí košelu, to nosil prezident Petr Pavel, takovou tady mám a tam se ženy a ona mě řekne, to je jedno. Ale mě to jedno není, takže ta košela je tady i kvůli tomu panovi prezidentovi. Tak jo, tak já ti moc děkuju za rozhovor. No já děkuju a myslím, že jsem tady řekl dost blbostí, ale zase jako, ať si to vyberem, ten můj divák, co bude chce z tohoto Maruško. Já děkuju tobě, že jsi mě senka pozvala, protože takových lidí, jak jsi ty, jak to děláš, také moc není. Také tě mám rád.